Vstup nováčka na elitní scénu nemá ve 52 letech naší ligové historie obdobu. Za rok Rostislav Flach, už jako vsetínský kapitán, zakončil brankou v prodloužení čtvrtého zápasu valašské finále s rivalitním Zlínem. Poprvé v historii se na českém hokejovém trůnu usadil nováček. Určitě je to fantastický. A je to jak zázrak pro mě, tak si myslím pro celý Vsetín a i pro celou republiku. Ještě 10 dní po Vlachově tečce bouřil Vsetín oslavami, jaké u nás nemají obdoby. Možná proto, že poprvé vyhrál ligu nováček. Určitě proto, že v kraji vítězů se pálí nejlepší slivovice na světě. Prostoupila nervozita výbušných typů hráčů. Nejdelší rohovnický souboj loňského play-off svedli Angel Nikolov v černožlutém a Roman Stantien v zeleném dresu Vsetína. Přes usilovné fintování domácího obránce Angela Nikolova skončil souboj pravděpodobně nerozhodně na body. Hrál na city Tomáše Sršně, který loni nosil ve Vsetíně novou přezdívku Vrahovi v oči. A útočníci soupeře mají pokyn vyvádět ho z rovnováhy projížděním na hranicích brankoviště. Vydrážděný brankář se pak zle obořil na Roberta Kyselu za střelu po odpískání. Jiří Weber, ale také Tomáš Tršeň. A Jiří Weber to byl, kdo dostal přihrávku od dopěky z tren, než ho skorovat. No, tak to byla končící 15. minutě vlastně první. Dnes je těmhle vsetínským fans rozhodně příjemněji po těle i po duši než včera. Ale je třeba souhlasit s tím, že to bylo především otázkou psychiky a té pauzy. Galkir a ze vzduchu Mazák! Tak to je smrš. 18. minuta. Zbíněk Mazák. Štěstí, tak tam padne všechno, nebo se trefí takovéto kotouče. A pokud je smůla, tak i ty nejvyloženější šance potom neznamenají branku. Co by za to v prvním utkání byli domácí dali, kdyby... Tady vidíte, jak to ve vsetínském ochoze vypadá. Takže se... Bude to parádička. Franěk bez nářadí a je to gol. Touža Jirka Dopita míjel branku v těsné blízkosti, takže už tam nebyl prostor, aby tu ruku stáhnul nazpět. Když se Jaškin pustil do Buchala, ten si to potom... Šiputka mezi dalšími hráči.
kdy muž nastupuje v nejvyšší soutěži. Tým je na pátém pořadí historické tabulky. Před ním už jsou jenom tři kladináci, Milanový, Otakar Vejvoda, tedy Otakar Vejvoda starší a Jaroslav Vinč. Tenhle vytáhlý střední útočník z Olomouce. A Jirka Weber ze své parkety. Dnes po druhé, čili další přesilová hra využita. Po druhé zásluhou. Špatná rozhrávka, Mařák a dopita. Hovořili jsem co si o exhibici, tak teď Mařák s dopitou moje slova potvrdili. Tak toto už byla skutečně exhibiční branka, tuto střelu. Uvidíme, jestli ten... Jestli tam šel vůbec šel potom do branky. Ano, možná, že ten pokus Mařáka šel úplně mimo. No, ten šel do rohu, možná chtěl, aby to Jirka Dopita dal ze vzduchu, tak jako on předtím, ale to už asi by bylo moc tady o tom. Tam byl dobře pozitivně postavený Pavelec. Sršeň, Jaškin. No a červené světlo svítí. Osmém zápase. Konečně Tomáš Kotouč odrazil do Setinští, chtějí ještě dva. Rozhlášek neubránil slzičkám. Roztahuje tvář k širokému úsměvu. Trenér Josef Bránek dnes méně šťastný a možná i zklamaný. Vy jste tu třetí... Dobré odpoledne ze zimního stadionu Lapači, zde ještě páté finálové bitvy o titul českého mistra v letošní extralize. Pokud stadion na Lapači přežije dnešní zápas, přežije všechno. Nepřejte si ani tušit, co všechno je připraveno k oslavám Vsetína. Ano, Petra Vsetín dnes může jako první mužstvo ledního hokeje u nás v desetileté historii playoff obhájit český titul. Vede nad Litvínovem ve finálové sérii 3-1 na zápasy. Zvětšuje se tady všechno, puky, ale nemůže se zvětšit stadion, který dnes bude vyprodán do posledního místa a šťastlivci sehnali posledních pár lístků. Ve Vsetíně je na zítřek připravena téměř celoměstská dovolená. Ve spoustě firm a závodů bude zítra vyhlášeno volno na oslavy mistrovského titulu, na oslavy obhajoby. Znamená, i když mají samé minusy jako na své straně, ale chcou podle mě... Práce asi Jirku Dopitu, kdy vlastně ten bek nemá šanci ho zastavit, jako je vysoký a má úžasný fyzický fond. A Jiří Dopita před brankou v tom prostoru. A je to gól. Po střele Jaškina tam ještě někdo tečoval. Alexejem Jaškinem, je to jeho pátá branka, kterou Stoik, brankář, kdo se Kotouče jako poslední. Vidíte optimismus domácích. Už mají vše předtištěno, ale ještě zbývá 20 minut. Řekl bych, že už se nám střídání budou protahovat. Teď dokonce rozhodčí Vokurka vyjel ke střídačce hostí, protože Sejejs, který toho má určitě plné zuby.
chvíli. Panuje tady úžasná atmosféra, ale tohle už je došení dříví do lesa. Nemyslím tím tu dámu, ale hodnocení atmosféry, která na Vsetínském zimním stadionu panuje. Těba ještě je hráč, který chce hrát, takže hraje, protože Jimmy překonává tu bolest, ale jde s tím bude hrát i dva zápasy. A je velice platný pro Litvína, je to klíčový hráč. Hrát. Těch zbývajících necelých 8,5 minutách bude radost vsetínských fans ještě daleko, daleko větší než v téhle chvíli. Jan Alinč a proti němu tentokrát. Doma mají takový doma. Jirko, teďka jenom myslím, že musíme věřit těm stavitelům tohle zimního stadionu, jestli to vydrží. A už pevně věřím, že je to hotový, protože takový mančáv, když si tohleto vytěství neměl nekadu jít. Takový Vsetín. 35 sekund dělí Petru Vsetín od obhajoby mistrovského titulu. 35 sekund od gejzíru radosti. Tak teď jsme dostali spršku se šampaňským. Domácí příznivci, že začínají slavit, sami můžete sledovat. Vše podstatné ještě Polcár. Je dobojováno, obrovské nadšení, jak rozstřídat se tak hledišti a především na hledišti. HC Petra Vsetín se stává prvním celkem, který dokázal při systému play-off obhájit svoje ligy, získávají titul. Jiří Pita, jeden z těch hrdinů finálové série, ale nedá se zapomenout ani na vynikajícího Romana Čechmánka, který se vepsal do historie, dostal pouze, řekněme, zasloužení vítězové, prohráli v play-off jenom jednou, právě v prvním utkání, tady právě s Litvínovem, ale vše potom napravili a tak Rostislav Vlach právě před malou chvílí převzal pohár s rukou předsedy Českého hokejového svazu pana Karla Guta, spolu s ním Antonín Staviaňa, dva nejstarší a nejzkušenější hráči Petry. Antonín Staviaňa, mistr světa z roku 1985. Rostislav Vlach už má čtvrtý titul, dva v Slavě v roce 83 a 84 a dva ve Vsetíně. Myslím, že Zlín jenom teď může litovat, že tyhle ty hráče vlastně nechtěli, se vraceli do zahraničí a kluci šli do Vsetína, vlastně dokázali, že ten hokej prostě umějí hrát neustále. Tam byla velká chyba. Spolu s ním se dává medaile Litvínovu i pracovník Českého hokejového svazu Karel Jankovič. Okamžiky velkého štěstí. Tomáš Sršeň se převlékl do dresu. No a tady již vidíte, jak vypadá konečné pořadí letošního ročníku hokejové extraligy. První HC Petra Vsetín obhájila loňský titul, skýpala. Na všechny se dostalo. Všichni se zasloužili o to, že i po druhé za sebou zůstává pohár Přeborníka republiky na Valašsku. Co myslíte, že vás teďka čeká na Valašsku? No, velice těžké dny, možná těžší než finále. A určitě i u nás ve Zlíně na Odkuce a určitě v mé rodné Vsi Kravaře i ve víkendové Vsi Hlohově. No tady dvou běží, my radši unikneme a já se vás zeptám na poslední věc. Nemrzí vás trochu po tom, co teď skandují tribuny, co předvedli hráči? Nemrzí vás, že odcházíte od tohohle týmu? Mrzí mě to. Tak takhle vypadá mistr České hokejové extraligy pro rok 1995-96, respektive pro sezonu HC Petra Vsetín, obhájce loňského prvenství.
Bylo úplně plno, je snad zbytečné se zmiňovat. Takhle to vypadalo po první. Zatím 28. března jsme v místě, kde je kotel. Je tady opravdu těsno. Ve třetí třetině to bylo 2-1 pro Vsetín. Všichni už se těšili na konec. Zdá se, že je dobojováno. Vsetín je mistr ligy v roce 1996. Ulva, Besedňák, Poker, tak se říká ve Vsetíně místním hospodám. Hospoda za hospodou, to oáza čisté radosti. Jdeme pro změnu do Lva, jak to vypadá asi tam. Vsetín 29. března krátce po půlnoci. Vsetínští ještě dlouho nepůjdou spát. Vsetín je totiž první. Vstávajte okaři, bitva začíná. Nad hlavu vaje nám prapor Vsetína. Strach jde od zbroja, když zboja do boja. Kůva naši jdu, dneska vyhraju. Stávajte vsacané, už je tu čas. Se štítem nakonec, odtendem zas. Nešetří nikoho, vždycky když do toho. Kůva naši jdu, všecko vyhraju. Hej! Kaří se nerodí na rovině, co rostu na horách na Vsetíně. Každý se musí bát, když se s ním pasovat. Kůva naši jdu, ligu vyhraju. Kůva naši jdu, ligu vyhraju. Kůva naši jdu, ligu vyhraju. Hey!